Krásný den, milí diváci, vítejte u dalšího podcastu. Dneska na téma, jak jsem si zlepšil svůj projev, protože jsem tady četl komentáře k předchozímu podcastu. Krásné, klidné, upřímné vysílání. Vysílání na mikrofon je tvá doména, mikrofon je tvé totemové zvíře. A pak tady tohle povídání mě vždycky baví, pouštím si to kvaření, super. Nechtěl bys někdy udělat vysílání o tom, jak se zlepšil ve svém mluvení, projevu, Velby, by, velmi by mě to zajímalo, jen návrh, děkuji. A tady ještě píše divačka, to by mě také zajímalo, toto téma. E, no, tak tohle je silné téma pro spoustu lidí a e, já, kdyby třeba někdo nevěděl, o čem vlastně tady mluví asi dámy, mě sledujou, které mě sledují asi dlouho, tak si dovolím sem dát jenom takovou krátkou ukázku svého mluveného projevu v prosinci 2014. Ale takovýhle záznamy nám prostě neuniknou a teda uniknou nám, co, vám, co sledujete televizi, protože já ji nesleduju. A pak právě vidíte různý záznamy, které si nemají vůbec nic společného, kde je vlastně jenom vy, vy, vytváření konfliktu tam, kde není. to bude dneska velký téma. Takže no, no bude. Ano, tak to mohli do, dobře nazvat. Do, dozvat prostě vytváření konfliktů, tam, kde žádný konflikty nejsou. Což je specializace našich médií, že. Tak, to byl teda to, jak jsem dříve hovořil, a to ještě bylo celkem v pohodě. Pokud se mi podaří, tak jsem ještě můžu dát to, jak jsem mluvil, třeba jako malý, máme nějaký záznamy. Ale mám, můžu bezpočítat. Já, ale zase to mám bez záznamu, kdy to X.com, kdy garantěv auto hlásí X.com a akvédete A, vyhráte tím auto? No, na, ale hovoří výučník toho, pobohu, chci Uh, jde o to, že ten mluvený projev nebyl vždycky úplně v pořádku. Uh, začnu úplně od začátku uh, s Bráchou, jsme jako děti velmi zadrhávali, ale opravdu velice. De facto jsme dokázali říct jedinou větu bez toho, aby jsme se tak, takzvaně nezakoktali. Říkám se tomu oficiálně vědecký balbutismus. Myslím, že to je balbutismus. E, takže, a to není jenom tohle, protože člověk může mluvit, nezadrhávat, a stejně ten jeho mluvený projev není třeba úplně ideální, nebo. Mm, tak se k tomu ještě dostaneme, k tomu, jak jsem si to zlepšila, jak si to může každý zlepšit. Tak abych začal, tak spousta z vás ví, že my máme vlastně hluchoněmé rodiče, nebo tedy, nebo tedy táta je úplně hluchoněmý, máma ta něco málo slyší, ale jako nerozpozná řeč, takže ta jakoby mluví, ne úplně jako, jako běžný člověk, ale mluví. Takže už vlastně od dětství tam byl docela problém v té komunikaci. Díky bohu jsme tam měli doma prarodiče, takže jsme úplně nezakrněli. Ale každopádně ten problém s komunikací tam určitě byl, protože já si pamatuju, že jsem do nějakých x let nevěděl, jak mám říct mámě, že mám hlad nebo žízeň. Pamatuju si, že jsme byli někde v nějakých lázních, když jsem byl malý a že mi to tam jako učila, jak říct, že mám hlad a že mám žízeň, takže komunikace jako nic moc. Uh, a vím, že když, když jsem nějak zůstal doma, byl mi asi rok nebo dva, tak uh, brácha s rodičema jeli, jeli na Moravu, jeli ještě ve Škodovce 120. A vlastně táta, protože byl sníh, tak vlastně táta najel, protože neviděl, tak najel vlastně na svodidla, ale najel vlastně, jak se oni jakoby ze země zvedají, takže, najene, takže na ně najel kolem. A vlastně celé auto se uh, vlastně jenom půlka auta vyjela nahoru, takže se vlastně překlopili a chvilku se kutálili a vlastně po téhle té nehodě vlastně bráchovi se spustilo nějaké trauma a začal vlastně zadrhávat. A já jsem pak začal taky zadrhávat, i když nevím kdy, prostě vím, že co si pamatuju, tak jsem prostě zadrhával a bylo to vlastně v dětství docela náročné ve škole, jo, jsem tam si z vás někdo udělal srandu, nebylo to úplně jako ideální a vždycky bylo zajímavé, že jsem chtěl být třeba herec nebo moderátor nebo daber. Prostě všechno, co souvisí s tím, co dělat vlastně nemůžu, protože e, opravdu ten projev byl strašný. Jo? Bylo to prostě, byly tam určitý fáze, kdy to třeba bylo v pořádku a pak tam byly fáze, kdy prostě jsem opravdu jel a každý slovo jsem řekl několikrát, než jsem se vymáčkl, bylo to fakt náročné, ale samozřejmě souviselo to s různými traumaty kolem, Poprvé jsem to sledoval, myslím, že někdy v 16 letech nebo tak nějak, kdy jsem už mluvil docela v pohodě, byl jsem takový, jako že jsem si říkal, super, tak už je to zase v pořádku. A pak se mi stalo nějaké trauma s kamarádkou, nějak něco jakoby ze, ze zhrzenou láskou a já jsem prostě začal obrovským způsobem zadrhávat. A tam jsem si vlastně poprvé uvědomil, že to opravdu souvisí s tím psychickým stavem. A k tomu se ještě, k tomu se ještě dostaneme. E, takže bylo to takhle docela náročné. E, já jsem samozřejmě potom. E, Vlastně čím, čím starší jsem byl i s bráchou, čím starší jsme byli, tak tím vlastně jsme, jsme mluvili stále lépe a lépe. Ale zajímavé bylo, když jsem třeba dělal ve škole, jsem dělal třeba deferát a dělal jsem to před třídou lidí, kteří, které jsem znal celý svůj život. Tak se mi prostě klepaly ruce, byl jsem spocený, málem jsem tam omdlel, zadrhával jsem hrozným způsobem, oni byli velice milí, trpěliví. A já jsem si říkal, tak když tak nedokážeš mluvit ani před vlastními kamarády, tak je to fakt jako těžký. No a teď konc mi nedělá vůbec problém mluvit před jakýmkoliv počtem lidí. Třeba na srazu příznaků jsem tam mluvil, bylo tam třeba 60-70 lidí. A já jsem tam mluvil úplně v pohodě, jo? takže opravdu je to o té změně té psychiky. Ať si každý říká, co chce, je to opravdu o té psychice. A když teda byly takovéhle problémy s tím, s, tím, s tím mluvením, tak o to právě bylo směšnější že chtěl brácha začít na svobodném vysílači a já jsem se k němu přidal, že vlastně budu dělat něco, kde se využívá pouze hlas, což byla moje největší slabina, naše největší slabina. A nakonec jsme to zvládli na právě tohleto povídání, tohleto vysílání, který jsme dělali, bylo právě to, co nám velmi pomohlo, nebo aspoň mě, protože bráchovi to moc dlouho nevydrželo to vysílání, tak co mě vlastně pomohlo, zlepšit ten můj mluvený projev, protože nešlo pouze o zadrávání šlo o to, že prostě člověk nemluví klidně, mluví nervózně, zvyšuje, snižuje hlas, má takový rozechvělej hlas, je takový roztěkaný. A to všechno je na tom mluveném projevu vlastně poznat. A od té doby se mi to dost jako zlepšilo, protože jako, jako jedna z prvních věcí. Co jsem se dozvěděl, a teď už si přímo nepamatuju, kde, vím, že mi to někdo říkal, takže vlastně tohleto, tohleto zadrhávání vlastně souvisí s, s, s autoritama. A vlastně s tím, že jakoby chceme mluvit a někdo nás pořád jako zasekává, a někdo nás nepustí ke slovu. A je tam někdo silnější, mocnější, který prostě, když se chcete třeba ospravedlnit, tak řekne, ale to ne, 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 to nemluv prostě. A začne vás jakoby zasekávat a teď vy jako děláte, a, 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 jo, a z toho vlastně to vzniká. Takže to třeba k tomuhle tomu zadrhávání. Tam vlastně, když, si to tak, když jsem si to pak uvědomoval zpětně, tak jsem samozřejmě v dětství tohle přesně měl, protože jsem byl byl jsem velice láskyplné dítě, chtěl jsem se pořád jenom objímat, mazlit s někým byl jsem prostě velice kontaktní a vlastně neustále mě jakoby museli srážet dolů, abych prostě se uklidnil nebo abych protože samozřejmě celá moje rodina je docela emočně zakrnělá, takže pro mě to byla obrovská energie, se kterou vůbec nevěděli co mají dělat, takže to bylo samý takový nedělej to, uklidni se přestáň, jo? to si prostě pamatuju, to se mi zarilo do uší nebo do mozku opravdu velmi silně tyhlety káravé prostě příkazy. No a z toho samozřejmě taky vzniká tohleto zadrhávání, že to je prostě, ale já bych chtěl, ne, prostě ne, ale, ale, jo, a, a prostě nepustí vás ke slovu, dusí vás a prostě celkově e, takhle to většinou vzniká, ale samozřejmě pre, u mě to tam bylo i z minulého života právě něco s těma autoritama a mně se to docela projevovalo právě tím, že jsem s kamarády mluvil úplně v pohodě. A jakmile jsem měl jít oslovit někoho cizího, tak to bylo úplně, třeba když jsem volal. A čekal jsem, že mi na druhé straně někdo něco zvedne, nebo jsem se například v obchodě šel, šel na něco zeptat, tak jsem řekl prostě dobrý den můžu se zeptat a teď, jakmile se ten člověk otočil a začal mi věnovat pozornost, tak já jsem otevřel pusu a nic, nic ze mě nevyšlo. A začal jsem prostě a, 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 prostě úplně mazec. Jako jo. Teď už je to samozřejmě lepší. Občas se to stane, ale právě je to následkem jenom nějakého uh, špatného. Uh, psychického stavu, jo? že to jsem pak začal samozřejmě poznávat, začal jsem se pracovat s kývadlem přes tu metodu SRT, teď tedy SCPR a tam jsem dost, dost dobře poznal, jak jsem vysílal na svobodném vysílači, kdy v tom pořadu jsem byl v uvozovkách v pohodě, byl jsem očištěný, byl jsem vyklidněný a při jakém vysílání jsem byl roztěkaný, když jsem byl prostě neuzemněný a takovýhle. A to tam bylo dost poznat, jo, protože takovýhle hlas, jo, teď kdybych byl na svobodném vysílači, tak je to úplně o něčem jiném, měl bych úplně jiné pořady. Samozřejmě ten, kdo mě sledoval od začátku, tak právě viděl ten obrovský posun, kam se to právě dostalo. A tady jde o to taky přijmout sebe, mít sám sebe rád, a ten hlas se potom vystředí podle ty osobnosti. Je to dost poznat, protože já znám třeba různé lidi, kteří no, nebudu to nějak zaobalovat. Třeba znám různé ženy, které jsou opravdu skutečně fúrie, buzerujou ostatní, jo, neustále se. Jak, jak bych to řekl? No, ščekají na své okolí a takovýhle. A ty lidi mají nepříjemný hlas. Mají nepříjemný takový ten pištivý hlas, který když jenom promluví a nemusí ani na nikoho řvát. Stačí, Tečí, aby vám řekla dobrý den, tak je vám z toho úplně zle a říkáte si drž hubu, drž hubu, nemluv prostě, jo? A to je přesně, že ten hlas se mění podle té osobnosti. I mně se mění hlas, stává se takovej hlubší, takovej více jako uh, medovej, nebo jak bych řekl. A to je právě tím, že se mění ta osobnost toho člověka, protože znáte lidi, kteří jsou uh, uvnitř obrovsky hodní, prostě rozdali by se pro každýho a mají takový ten andělský příjemný hlásek. Jo? A pak takový ty lidi, kteří jsou třeba agresivní a taky to poznáte na tom jejich hlase. Takže skutečně i ten hlas je odrazem toho, co máme uvnitř a bylo to něco, co jsem v sobě musel změnit jako tu svoji osobnost, aby se mi taky změnil ten hlas. Takže to, co bylo dříve Dříve ty různá vysílání nebo různé vystupování i na veřejnosti, kdy jsem taky velmi zadrával, nedokázal jsem se dívat lidem do očí. A to samozřejmě souvisí s další velmi důležitou proměnou, a to je sebeláska. Láska k sobě, důvěra v sebe a celkově prostě, když člověk se má skutečně rád, protože nejhorší je, když právě člověk takhle někde stojí a vlastně celou dobu se kontroluje, což jsou samozřejmě ty věci, co do nás vkládají také rodiče tím, jako podíjí se na sebe, podíjí se, jak vypadáš, nebo přemýšlej nad tím, jak se třeba jak ostatní lidi tě budou vnímat. No a to je právě to, že, ten, že to dítě se potom naučí sebe analyzovat. Jo? A to je úplně nejhorší, protože ono potom mně se taky stávalo. A takže to se potom vlastně stává, že člověk, že to se třeba stávalo mně, že jsem skutečně šel, a sledoval jsem, jak chodím, jestli tím někoho nebudu urážet, nebo jestli, jestli u toho vypadám dobře, jestli, mám, jestli dobře hýbu rukama, jestli chodím dobře, jestli se koukám dobře. A právě, jestli mluvím dobře a začal se člověk tak jako kontrolovat tím, jak mluví. A teď vlastně mluví a u toho má ty myšlenky, že stejně to nezajímá. A, a určitě se ti smějou v duchu, že neumíš mluvit a takovýhle. A to jsou všechny ty věci, co tam do nás dávají ty rodiče. V rám v rámci té uh, nesebelásky. Uh, takže tohle k tomu určitě ten mluvený projev, někdo to má prostě přirozený, že to je ten přirozený. Uh, jak se jim říká, no prostě ty, co promlouvají, řečník, ano, to je prostě přirozený řečník, ale to je jenom třeba to, že si to nese z toho minulého života, protože každý řečník si musel přečíst spousta knížek, musel na sebe pilovat a samozřejmě každýho první projev nějaké veřejnosti je jiný než ten další. Jo, to je věc, kterou musí rozvíjet úplně každý. A mně se to teda e, docela jako povedlo právě skrze ten svobodný vysílač. Kdy jsem prostě e, přes čtyři roky nebo čtyři roky jsem prostě intenzivně teda vysílal, mluvil a furt se to zlepšovalo, zhoršovalo, zlepšovalo. Až nakonec se člověk dostane do takového stavu, kdy je mu to vlastně jedno, kdy se má rád, a je takový smířený s tím, že ten projev bude, jaký bude, přestane to hodnotit, přestane nad tím přemýšlet. A vlastně e, tím. Se ten projev zlepší, ale není to samozřejmě něco, co se dá naučit, nebo něco, co se dá okamžitě změnit. Je to prostě dlouhodobý proces změny nastavení sama sebe, ať už tedy v té sebelásce, nebo v té sebekritice, nebo v té vyrovnanosti, klidnosti, nervozity. Samozřejmě i to, že vlastně člověk se má rád a, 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 a není vůči těm lidem takový, že se na ně kouká jako na ty autority, který vlastně se na něj dívají a teď on jakoby je, je, je musí něco předat, je, něco jim musí říct a musí to udělat dobře, aby náhodou se na něj nezlobili, což je taky další věc. Jo, že takový ten pocit, že se na nás někdo bude zlobit nebo tak. Jo, takže souvisí to celkově hodně uh, s psychikou. A samozřejmě ten mluvený projev, nejlepší je to trénovat, jo, protože můžete třeba promlouvat, já jsem si uh, kdysi třeba, když jsem měl ještě, jsem ještě bydlel sám třeba, tak jsem dělal, že mám proslovy, normálně jsem to dělal, normálně jsem třeba zpíval jsem si písničky, dělal jsem, že jsem na koncertu, pak jsem mluvil k lidem, nebo když jsem jel v autě, tak jsem dělal, že mám třeba nějaký vysílání, že ho živí třeba a jel jsem v autě a mluvil jsem a to všechno vám právě pomůže to propracovat. Na rozdíl od toho, aby jsme předtím třeba utíkali, jako to dělají třeba lidé, že právě já nemůžu, já nemůžu mluvit, na veřejnosti, tak prostě nikdy na veřejnosti mluvit nebudu. Tak ten problém je vlastně stále více a více potlačovaný, až nakonec uh, se začne objevovat zase někde jinde, a pak už nám třeba přichází špatná komunikace s lidmi. Uh, pak nakonec se ne, nebude moct se bavit ani s kamarády, ani pak sami se sebou a bude to ten problém pořád horší a horší, takže pokud máte problém, tak je třeba se mu opravdu skutečně postavit a začít na něm pracovat a pak se třeba člověk dostane do takového stavu, v jakým jsem třeba já. Eee, neříkám, že to je třeba úplně ideální, ale samozřejmě e, už je to mnohem lepší, než třeba to, co jste slyšeli předtím v té ukázce. No, jelikož přijela Ava z vycházky se psem a jedeme nakoupit desku na její stůl, kterou chce už asi dva měsíce, tak já budu tedy končit, protože mi potom ještě čeká terapie a docela dost práce. Takže ten podcast bude trošku kratší, ale rozhodně jsem v něm chtěl říct všechno, co jsem v něm říct chtěl. Je teda důležité pracovat na sobě, nebát se. A to, co mi ještě k tomu velmi, doho velmi pomohlo, byly, byla jedna ze čtyř dohod, nebo všechny jsou skvělé, ale samozřejmě ta jedna dohoda, dělej vše, jak nejlépe dokážeš, to je úplně to nejlepší, uh, protože jak mluvíte, jaký máte projev nebo cokoliv, co vám nejde a třeba v tom plavete, tak důležité je vnitřní uvědomění, jestli jste proto skutečně udělali všechno. A pokud ano, tak nějaké hodnocení ostatních lidí vám může být úplně uprdele, protože vy jste udělali to, co jste mohli. A to všechno ostatní, to, co vám řeknou, je jenom jejich hodnocení, který se na vás vůbec žádným způsobem nevztahuje. Takže rozhodně dělejte všechno, jak, jak nejlépe dokážete, a pak už tam není vůbec žádný prostor pro, pro žádné pochyby nebo pro nějaké nedostatky, protože vy jste to udělali nejlépe, jak jste v tu aktuální chvíli dokázali. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Mějte se krásně. A přeju tedy dobré ráno, dobré poledne, dobré odpoledne, dobrý večer a taky krásnou dobrou noc. Krásnou dobrou noc. Krásnou dobrou noc.